Práce se zahraničními hráči je pro nás něco nového, ale je to cesta z Brna přímo do Varu. Za loňský největší úspěch považuji to, že jsme vyhráli ve Světavách a i přesto, že jsme se pořád drželi na špici, tak jsme úplně nebyli spokojeni s fungováním s našimi výsledky. Proto jsme hodně zvažovali, jakým směrem se budeme ubírat do roku 2023. Náš bývalý head coach Dalie se rozhodl, že si dá pauzu od trénování na profesionální úrovni. I proto jsme se rozhodli oslovit Krakýra, který s náma spolupracoval ještě nedávno a který sbíral zkušenosti v zahraničí. V druhé polovině loňského roku jsem působil v nejlepší regionální soutěži, co tady v Evropě máme, což je vlastně francouzská LFL, kde jsem měl to štěstí, že jsem mohl spolupracovat s lidmi jako Exoas, Febiven, Kodisan, Memento. Všichni z nich působili jako hráči na té nejvyšší úrovni a odnesl jsem z toho spoustu zkušeností. Výběru sestavy předcházel rozsáhlý scouting zhruba 150 hráčů a společně s Krakýrem a Elmem jsme sledovali stovky hodin záznamu POVs. Do závěrečných tryoutů jsme pozvali zhruba 40 nejlepších hráčů z Česka i ze zahraničí, takže variant bylo opravdu hodně, ale jsem si jistý, že v rámci možností jsme si vybrali to nejlepší, co bylo k dispozici. Jako ta off-season byla fakt peklo. My jsme ty tryouty dělali asi měsíc a půl v kuse každý den, jako 4 hodiny spánku maximálně. A teď si všechno nachystáš, pohodička, všechno vypadá, že to funguje. Nehráš ti 15 minut před tryoutem, řekne, že se podepsal s jiným týmem a že na to kašle. No, dokáže si představit, jak to člověka vytočí, když je nevyspaný. Na to plně jsme se rozhodli pro Bobistu. Bobista působil v minulém ročníku za tým DNA, který se tady rval o první příčky společně vlastně s minulou SUVou, takže ty individuální kvality tam určitě jsou. A zároveň je to hráč, který nám do projektu seděl lidsky, univerzální hráč, který dokáže hrát tak silnou, tak slabou stranu mapy. Ten fajn na to plně ještě není pokrutá. Okay, ale Bobista nezapíná ulti, nakonec jeho jedna V1 a Bobista. Ano, samozřejmě, kdyby bylo potřeba, tak za Bobika život influencera položím. Na support pozici jsme obsadili britského hráče jménem FGG. Předtím působil v týmu JDXL a ačkoliv se to nezdá, tak je to velmi talentovaný ruky s obrovským potenciálem. Omon bude v problémech, tadyhle ty precizní hrou. S Garym se mi hraje parádně. Myslím si, že to je skvělá příležitost, jak se zlepšit, tak, jak individuálně, tak týmově. Myslím si, že můžeme konkurovat jakékoliv botlince a jedno z jaké ligy. Akorát furt nevím, co znamená ten jeho nick. Everybody asks, what is FGG, but nobody asks, how is FGG. Čau lidi. Příchod dánského junglera Tinkse je určitě velkou událostí. Je to hráč se zkušenostmi z LEC a z nejlepších regionálních lig, takže věřím, že od něj uvidíme ještě velké věci. Tinks tentokrát na top lane a dost možná i další gank. 3-0 pro SUVu, třetí gank pro Tinkse. Z botu až na to. I have a preferred playstyle. It doesn't really bother me too much what I play. I can play tanks or carries as long as we win the games. And for the split, I have pretty high expectations because we're clicking quite well together and we seem to view the game in a similar way, so it's quite easy to get along. Na midlane bude působit Varši, kterého můžete znát z polské ligy. Přestože jsme mu v tryoutech moc nevěřili, tak nám ukázal velký potenciál a do týmu nám náramně zapadl. Do you have any problems communicating in English? Nie, nemáme problém s komunikáciou po anglicky, ale jak časom mám problém s povedzením čegoś, to mówię kurwa, ja pierdolę i wychodzi po prostu samo. Práce se zahraničními hráči je pro nás něco nového, minimálně tady ve SUBě. Cítili jsme, že pokud chceme dále bojovat o titul a konkurovat těm nejsilnějším regionům v Evropě, tak právě tohle je ta správná cesta, kterou se vydat. Na konci roku jsme vyhráli E-League Winter Cup, což byl takový první krůček, který nám ukázal, že jdeme tou správnou cestou. Ačkoliv vlastně ten hlavní boj bude v té sezóně, kde s touhle sestavou se budeme snažit o to zase vybojovat pro SUBu titul, tak náš hlavní cíl je ukázat, že my jako Česko konečně dokážeme něco vyhrát EU Masters. Tak nám držte palce.